Co to je? Prosím.
chudáčky, ten můj starý, ten je ve vězení a rozhodně to chudáček nebude. Ale já vím, že v životě udělali pár chyb, no, ale určitě to chtějí napravit a já bych jim to moc chtěla pomoct. No ale, vypadá to, že dnes budeme konečně úspěšní. Opravdu? No ano, ta pan Gráce zrovna hledejme. Píšu tedy fyzická zdatnost, nutností, ale to nějak půjde. Tady mám číslo paní a hned se tam zavolím. Děkuji. Dobrý den, dámy. Dneska vám to ale slyší. Panovička, vy jste teda tady pěti dlouho nebyl? Měsíc? No, víte, scháním práci. Ale pořádnou práci a i s bydlením, a abych se mohl ten nastěhoval. No víte, Ondřeka mě vykopla. Ani se nedivím. No, nechci žádnou ubytovnu a aspoň připustit na nějakým paneláku a s balkónem. A napíše tam, že nechci žádnou sprchu. Já si jenom vánu, protože já se strašně rád sprchu, víte. A... Pane Hudička, víte, že já jsem střícná úřednice. Ale co je moc, to je moc! Nechcete si to ještě rozmyslet? Víc jak 2 plus 1 nedostaneme. Co vlastně chcete dělat v práci? No, to je mi asi jedno, hlavně, aby tomu bylo i služební auto. No, tak pro vás asi vážně nic nemá.
Byl jsem tady, přijdu zas, Fantomas. Vážení diváci, je toto konec představení, ano nebo ne? Správná odpověď, ne. Tak pokračování začíná.